Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 17. 25. 6. 8. 46. 18. 65. 9. 69. 51. 12. 3. 32. 45. 72. 38. 53. 19. 42. A číslo 77. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 5, 1, 9, 1 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.